Ve dnech 13. až 15. května probíhaly na středním odborném učilišti chemickém praktické maturitní zkoušky chlapců učebního oboru mechanik elektronik. Chlapci byli rozděleni do tří skupin, z nichž každá skupina skládala zkoušky jeden den. Ráno si žáci vylosovali otázky. Úlohy se týkaly regulačních obvodů, každá otázka měla část pneumatickou a část elektrickou. Úloha vyplývá z toho, že maturant musí zvládnout vědomostní část, to je schéma, i praktickou část. Dostane přístroje, které musí vyzkoušet, zapojit do regulačního nebo měřicího obvodu a tento obvod zkompletovat. Každý student potom musí vypracovat protokol o měření. Tato praktická část maturitních zkoušek trvá 7 hodin a studenti při ní musí prokázat nejen teoretické znalosti, ale i praktické dovednosti.